Tak co bys si ještě přál? Já jsem spokojený. My se těšíme vždycky. Hej. Vy? Jo. My jdeme jinou hudbu, která na světě jde poslouchat, to je rockabilly. A spíš o rockabilly jako spíš do psychobilly. Vždycky, když sem přijedem, tak hrajeme hlavně pro bouráka. A má slavnou větu, jo. Dej mi ji na ucho. Normálně. Že zavoláš mu, jako když teda běží motor, tak jako dáš telefon motoru a on ti řekne, je to kardan. A nakonec to byla převodovka, ale to nevadí. Kunák. Mad Nat and his raises. To jsou vše rozinky. Moje rozinky. My jsme z Liberce, ale tady Antonie. Antonie Hrobová. Antonie Hrobová. Já jsem z Ústecký kraj. Hele, všichni vidí, kdo jsem. Já jsem ta černouška.